že nechci vidieť tvoj obličej. Jane! Tvoj obličej som taky nechtiel vidieť. Nechci vidieť vaše tváře. Jasný? Jedeme znova všichni na místa. Rýchle, sjedeme to znova. Všichni na svá místa. To není možný. Nalep se na fasádu. Snad to není tak těžký. Na místo! Kamera! Ticho jeden, kapka! Zarbutek 125 posadne. Začněte! Rychle! Rychle! Výborně, kaskadéři, to mi stačí. A teď přejdeme k vážné práci. Johnny Halliday a Jane Birkinová, pojďte na plac, rychle, přátelé. Tak, teď si natočíme půvabnou romantickou scénku. Ty stojíš tady na řince, v šestém patře, vylez nahoru, opatrně, opatrně, prosím. Tak, pomalu, pomalu, dávejte pozor, pozor. A pro takovou prkotinu obtěžovali mě. Dostaneš za to slušně zaplacené. Já mám rád pořádnou práci. Ticho! Darmutek 126 poprvé. Prosím. Co se mnou dnes ještě děláte? Koukejte zmizet! Nechci vás vidět dřív než zítra dopoledne! V 10! Co to říkal o 10 hodinách zítra dopoledne? Nemám ponětí, miláčku, nic nevím. Jasen, Jane by ráda věděla, co se děje zítra v 10 hodin dopoledne. No, pane Fischnere, je pravda, že nás zítra potřebujete. Kaskadéry s autem točíme přesně v 10 hodin. Zítra to nepůjde. A proč by to nemělo jít? No, protože zítra v 10 hodin dopoledne Miss Jane Gardnerová bude oddána s panem Michelem Gaucherem. To může počkat, až bude po natáčení. To sotva. Marceli, seženeš na zítřek dva náhradníky schopné natáčet. Nerozčilujte se, pane Fischnere, dohodneme se. Dohadovat se s vámi? To by se dalo nějak zařídit. Ne, to se nedá nijak zařídit. Jean. Budeme mít svatbu zítra v 10 dopoledne a basta. Vždyť se můžeme zrovna tak dobře vzít zítra v 11. Nebo v poledne, nebo vůbec ne. Jenže když nás vyrazí souvenácký rybánky váj, no. Skončíme v hospodě, u bílýho koně v Lineville. No a? A pokusím se na ní nějak zapůsobit. Máte kliku, že Eduard mi nic neodmítne. Starosta 18. okresu. Znám ho moc dobře, chodili jsme spolu do obecní školy. A požádám ho, aby tu svatbu o hodinu odložil. Ne! Dej mi pastis. Zítra večer budou Gaucherovi podávat šampaňský. Takže zítra je ten velký den, co? Dopřejete si líbánky. No ještě, jenom nevím, jestli v Benátkách nebo v Lineville. Poslala tě do háje. Souhlasila, ale klade si jednu podmínku. Aby se ušetřil čas, máte jet rovnou z domova ve svatební šatech. Představ si, až přijdu na plac ve fraku. Ve fraku? No to se ví, půjčo mě měl jen frak nebo akademický talár. No tak. To už je on. Jo, oni. Poslyš, pojede s vámi i Jasen na svatební cestu? To by se snad neodvážil. No ty nejsi hotová. No víš, kolik prosím tě je? Na radnici je to jen 5 minut. No na radnici to jistě, ale... No... Co? No... Co je? Musíš mít opravdu ten klobouk. Pomůžeš mi zapnout ty šaty? No, samozřejmě, miláčku. Je... Hele, vem je hlunit a opravím je to cestou, pojď. No, počkej, počkej, ani si mi neřekli, jestli mi ty šaty sluší. Ale sluší, sluší, neboj se, pojď. Majku, poslouchej, kdyby jsi jel pomalit, tak by mi to šlo líp. No, kdyby ty si počkala, až budem na natáčení, tak to bude ještě lepší. Stůj, stůj! Co je ti? Stůj, zastav! Řekl bys to ještě jednou. Ale co, mluvili jsme tady s Doris Nošití, no? Ne, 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 slyšela jsem, že jsi řekl natáčení. Nemáš snad v úmyslu nutit mě dnes pracovat, co? Co se slíbí, to se má splnit. Co? Já jsem nikomu nic neslíbila. A to jsou tvoje triky, viď? Se filmujete, v 11 máte svatbu a jestli se přestanete hádat, můžete zítra plout v gondole kolem Gaucherovho paláce. Ten rošťák, já ho zabiju, dejte mi kladivo, já. Ano, paní Gaucherová je naprosto vpravo. Paní Gaucherová, to je teda vtip. Tak k tomu nikdy nedojde. A to je moje štěstí. Ať je to jak chceš, špinavý intrikán. A patříš na smetiště. Proč ne zrovna na psí, zbytov? No tak tím máš, to se teda povedlo. Jeden za 18 a druhý bez dvou za 20. Jste smluvený, přiznej. Darmutek 52 poprvé. Jedem.
není možný. Jak to vypadáte? Natáčíme věčný zármutek a ne nevěstin papá. Svatba. Jděte se převlíct. Uspěšte si. Zármutek 52 po 22. Jedeme. Stop. Kolik je hodin? Klid, klid, času dost. Jenaby. Jsme připraveni, zlato. Ale my ne. Zůstaňte tam. Za 10 minut padáme. Aspoň nemůžou říct, že jsem jen upozornil. Zármutek 52 po 24. Akce! Zármutek 52 po 25. Jedeme! Výborně, skvělý. V pořádku, stačí další závěr. Publikum, na místa! Honem na scénu, děti, řekl jsem 10:30 a držím slovo. Hele, snad po tobě tolik nechci, když tě poprosím, aby se ti to povedlo na poprvé, OK? Na tohle snad nepotřebuju kaskadéra. Mám dojem, že ty prachy kradu. Pozvat si machramý třídy. Majku! Majku, slyšíš mě, sakra? Samozřejmě. Dobrá, pojedeš těsně kolem kamery, rozumíš? No jasně. Kamera. Zármutek 53 poprvé. Majku, začni! Sakru, řekl jsem ti, že máš je těsně kolem kamery. Kde seš ty a kde je kamera? Prvotřídní machr, co? Můžu zastavit na milimetr od kamery, když mě nebudeš znervozňovat. To tvoje žvanění mi jde na nervy. Moje žvanění? Ha, to mě teda podrž, ale aspoň začínám vidět jasně. Můžeš mi říct, co vidíš? Že jsem se málem vdala za debila, za magora. Ještě máte čas vzít svoje slovo zpátky, drahá. Přece vás nemůžu nutit, abyste si mě vzala. Smůla, mohli jsme se doplňovat. Já debil, ty symetrika. Zármutek 53 po druhé. Majku, začni! Nezapomeň, co řekl Rejža, těsně ke kameře, ne do kamery. Starej se laskavě, bo samopal, já se postarám o volant. No tak brzdí! Sakra, ty to nebrzdí! Má zatáčka. Ne, hejbej se. Bohužel tě musím poslechnout. Musím poslechnout radu takového mizerného otrapy. Okamžitě odvolit, co jsi řekl. Co toho? Mizeru? Otrapu. Debila dokážu spolknout, ale otrapa Michel Gauche. To teda ne, to je urážka. Za tohle musíš dostat pár po hlavku. Ne, ne. Mají asi černé myšlenky, ubožáčkové. Myslí, že na ně všichni zapomněli. Z nás budou mít radost. Prosím. Tak co, hrdličky? Přivedl jsem se o přítele. Svého drahého přítele, starostu 18. okresu. A co vykoná pan starosta z 18? Vím ani. Vím ani. A co tam máš? Vím ani o něčem. Co teď vykoná pan starosta z 18? No, svatební obřad. Prosím, pane starosto.
Pane Michel Gaucher, chcete pojmout za... Michel Gaucher je tady. Pane Michel Gaucher, chcete pojmout za manželku zde přítomnou slečnu Jane Gardnerovou? To je snad zbytečná otázka. Ale kde pak není, račte odpovědět ano nebo ne. Ano. Slečno Jane Gardnerová, chcete pojmout za manžela zde přítomného pana Michela Gauchera? Ne. Nevěsta má hlavu v gipsu, nerozuměla. Opakujte to, prosím. Slečno Jane Gardnerová, chcete pojmout za manžela zde přítomného pana Michela Gauchera? Hovno! Ona je v delíru. Urážka městského správního úředníka při výkonu funkce. Slibuju vám, že to tak nenechám. Znám lidi, co za to dostali 3 měsíce. Ale počkejte, dáme obci dar. Ne, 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 to nejde. 3 měsíce je málo. Doufám, že ti na to napaří mnohem víc. Bude z tebe stará pana. Někde na divokém západě. Ztratí zuby kvůli mápnu nevodě. A tvoje pesa, která jsou dnes jako kivadlo hodin, seknou jako svetky. Budeš mi psát onografický dopisy a já je budu číst i Hasánovi, aby se měl čemu smát a já se mezi tím ožením s kašmírskou královnou. Ale co to se mnou je? Cítím se jako kuze? Je... Ty bestie! Zabiju tě! Ne, ne, doktore, doktore, chtějí mě zabít, ona mě chtěla zabít, doktore, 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 rychle, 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 pomoč, pomoč, pomoďte mě. Majku! Majku! Ty blázne! Hop! Majku, jsi přece v rekonvalescenci. Ale to jsou samý věci, já jsem stejně třídal. Musíš se bránit ankyloze, stuhlosti kloubů. Jestli se chceš vrátit na kameru. Ty blázne, přestaň už jednou s těma pitomostma. Tak to dělej, dělej pomoci. Takhle, no. Dobrý. No pojď, ules. Ty šmíruješ ženský? Taký způsob, jak se vyhnout ankyloze, srdeční. Doma ti bude líp, mám promluvit s tvým doktorem. Ne, ten kreten chce, abych tu zůstala ještě týden. A když jsme u těch kreténů, co dělá Mike? Denně ti píše, myslí, že jsi doma. Nestýská se ti po něm? Nejsem blázen. Ahoj, Doris. Nevíš, co dělá Jane? No ta šredná kaskadérka, co za mnou běhala. Nevšímej si ho. Doris, prosím tě. Ta malá stařenka, to je tvoje matka? Mizero! Kdybych byl chlap, co jsem býval, přeskočil bych zeď a znásilnil jako Carpentra. Tuhle historku si mi nikdy nevyprávěl. To je moje tajemství. Právě tam jsem poznal Jane. Měla pokoj u Zlatýho lva. Vyšplhal jsem po fasádě, okno bylo otevřený, stoupil jsem a znásilnil ji 4x. Jenže napřed jsem si 3x splet pokoj. Jen se směj, vysmívej se mě ubojímu, bezmocnýmu. Ale to je přece ideální. Nemusíš zacházet daleko, ale drobná částečná invalidita, dejme tomu na 50%, a přitom živit několik osob. Kromě tebe? Jsou 2 kategorie lidí. Vyživující a vyživovaní. Ti, co dávají a ti, co berou. V pořádku, Majku? Zdrav, Kamile. Vítám tě. Ahoj. Člověče, to jsou strašné věci. Podívej, čeho jsem tě ušetřil, co jsem zamít. Muž kanon, panter, dublování. Počkej, u filmu není nic. Marazmus. Točí se jenom psychologie, milostné příběhy, vysoká politika. Ještě, že jsme se od něj distancovali. Kamil mi zase vrezl účet. 250 babek. Není to nic světoborného, ale kdybys pocítil naléhavou potřebu... Poklona, pánové.
den, andílku. Dobrý den. S dovolením, můžu si brinknout? Samozřejmě, můžete. Kdo je ten chlap? Mike Goše, ten kaskadér. A. Nechcete lžičku ragu? Ne, děkuju. Opravdu ne? Děkuju moc krát. Ne, ne. A takhle. Tak. Halo, potřebuju bych mluvit s pan Michel Goše. Michel Goše? Ne, je na toaletě. Ale je tady jeho impresário. Výborně, dejte mi ho, jo? Jasené. Ne? To je pro vás. Nějaký filmový producent. No co je zás? Promiň, jestli vás vyrušuju. Stručně, prosím vás. Jistě. Byli bychom velmi rádi, kdyby nějakou dobu pan Michel Goše byl volný a nabízíme 3denní smlouvu u nás v Novém Mexiku. Za 20 000 dolarů. 2 miliony? 20 000 dolarů. To je 50 000 marek. Jediné, že by pan Goše měl radši švýcarský frank. A věříte, že pan Paramount osobně nechá vás srdečně pozdravovat. Spolehám na vás. Merci beaucoup. Ta stará treska narazila na mělčinu. Mávat mi před nosem smlouvu na 20 000 dolarů, místo aby vykoupili 250 franků. Ty jsou přece drzí jak opice. Tak se o tebe nepokouší astma. Ne, kde pak jsem, OK. No měl bys být, protože kvůli tobě telefonoval jeden producent. Jestli by tě zajímala smlouva na 20 000 dolarů. Doufám, že jsi neřekl ano. To ne, pro něj to bude 50 000. Aby se naučil příště neobtěžovat mě při obědě. No, správně. Dobrou chuť, mládenci. Ahoj. Měl bych pro vás maličkost. Máme kšeftů, že nevíme, co dřív. No, ale spoustu. Potřeboval bych za sebe záskok. Na zítřek. Myslel jsem si, jestli Mike není moc rozhašený. Je na tom líp než dřív? Kompletně v pořádku. Jenže už nedělám každou práci, ale vybírám si. Jak to? Ne, nic ve zlým, Santosi. Ale mám pocit, že člověk musí mít svou úroveň. Mám teď tolik závazků, že si to nemůžu dovolit. Lituju. Škoda. Ahoj, kluci. Ahoj. Ahoj. Prosím tě, co ti to napadlo odmítnout fušku? Přece se smlouvou na 50 000 dolarů nebudu dělat češka do samoobsluhy. Ne, vážně, Majku. Probuď se. Pamatuj se. No jo, vlastně máš pravdu, dohněmo. Santosi! Dámy a pánové, zahajujeme velký reklamní prodej těstovin Banzány. Naše korilka je zbožňuje. Zbožňuje těstoviny Banzány. Já taky děkuji všichni. Kromě toho, za cenu 1 kg si odnesete domů kilogramy 2. No prosím, račte, pojďte. Prodej začíná. Nežužo, řekla bych, že pan Santos je proti vám slabý jak čaj. Zatím jsme ještě ve stejné kategorii. Teď jsem se tady sotva ohřál, chybí mi trénink, víte. Chodíte někdy do bijáku? Když mě někdo pozve. A viděl jste Savanu v ohni? Jo. Tak já jsem ten, co skákal z Baobabu. O. No vážně, rovných 15 metrů. Fakt? Fakt. Chtěla byste to vidět? Jasně. Udělám to ještě jednou pro vás. Počkejte si. To je růžo. Teďka ne, počkej, až dám znamení. Nesmíš na mě zapomínat, kamaráde, víš? Dívejte se, jako v savaně v ohni. Baza, dívejte se dobře, jo? Tak. Doprčit můj stánek. No, no. Pochopil jsem, odcházím pokladně. To rozhodně ne. Výši náhrady určí soud. Ale kdo vlastně jste, neznám vás. Vy jste neviděl Savanu v ohni? To je ten, co skákal z Baobabu. No. No, ještě uvidíme. Hmm.
Jsem Mofroázová ze sociální pomoci. Dobrý den, paní. Polbar, hlavní pokladník. Dobrý Chtěla den, bych mluvit s panem Michel Gauchérem. Obtěžovali byste se laskavě jít dán. Udělejte si pohodlí, hned vám. Zavolám pana Michela Gauchéra. Majku, vstávej a oblékni se, jsou tu ze sociální pomoci. Přestaňte, kluci. Utíkejte pro Majka do samoobsluhy. Řekněte mu, že přišli ze sociálky. Potřebujeme těhotnou ženskou. No dělejte, běžte rychle. Pichle. Za chviličku je tady. Obléká se, obléká. Děkuji vám, děkuji. Děti, maminka. Dobrý den, vítám vás. Stav vašeho manžela je politování hodný. Bohužel. Vím, že by vám to řešení způsobilo bolest, ale uvažuji, zda by nebylo mou povinností poslat ho do nemocnice. Mějte slitování, sociální paní, prosím vás. Neberte mi mé dítě. Radost mého stáří, slitujte se, prosím vás, prosím. Zdá se mi, jako byste měli víc dětí než posledně. Kolik jich vlastně je? No, 7. Pane, 8. 8. Ach, ne, přece jen 7. Na každý pátý bude brzy o 1 víc. Zdá se, že mu to dělá radost. Ale on se nesměje jenom kvůli tomu. Abychom mohli vyplatit důchod, uvedla jsem, že pacient není schopen převozu. Jedny tulipány. Děkuju. Už jdu. To už tě pustili z nemocnice? Je ti dobře? Neměla jsem si nač stěžovat, než jsi ty zazvonil. Stále příjemná. Já jsem vlastně přišel navštívit tvoji kamarádku. Vypadni! Žijte zhasni a zmiz. To má není dobrá pro tvůj stav. Neklesej na dno zoufalství. Jsem jen trochu melancholický. To je fuk. Mané, je to stejný rozdíl jako mezi opilostí a modlitbou. Počkej, co když jsou to ze sociálky? Možná, že nesou prachy. Nevíš, jestli se něco bere na srdeční trable? Prosím tě, přestaň. Koukni se. Buď zdrav, Santosi. Ahoj, já jsem ty. Ahoj, Majku. Ahoj, Santosi, jdeš vyvenčit tu opici? No jo. Chtěl bych tě poprosit o přátelskou službu. Mám gala představení na venkově se 3 divaly. Akrobace je na trapéze. Ještě dneska se musím spakovat. Nemohl bys zaskočit samoobsluze? Já bych rád, ale řekli ti, jak to dopadlo posledně, ne? Když to tak vezmeš, vyrazili tebe, a ne opici. No. Dámy a pánové, vítáme vás a zveme na dnešní reklamní prodej.
Dobrý den, vážení přátelé. Reklamní týden Panzány pokračuje. A proto se to pouze. Když těstoviny, tak Panzány. Naše milá supergorila zbožňuje těstoviny Panzány. Těstoviny Panzány, toť v život. Tento týden je týden super reklamy. No tak počkej, nebázni. Těstovin, kterých za cenu jednoho kila dostanete 2 kila. 2 kila těstovin Panzány, těstovin pro celý život. Ať žijí těstoviny Panzány. Má ráda těstoviny, ano, výborně. Těstoviny Panzány usnadní život. Nezapomeňte, za cenu jednoho kila si odnesete 2. Vážení zákazníci, v oddělení potravin právě probíhá reklamní akce těstovin Panzány. Jane! Jane! Ahoj. Ahoj, Majku. Dej mi pastis. Tady visí, letadlo Concorde právě přistálo a my jsme svědky důležité události filmového světa, nebo tím právě přiletěl Bruno Ferrari. Ano, Bruno Ferrari, kterého znají všichni a hlavně všechny. Nezapomenutelný černý šejk. Skvělý bílý orel. Hrdiný Petnův syn v posledním útoku. Fantastický, s ničím nesrovnatelný Napoleon. Vzpomínáte na všechny jeho postavy, kterým dal život a které si zajisté všechny jeho ctitelky dvojnásobně vybavují teď, když právě vystupuje z letadla Bruno Ferrari. Bruno Ferrari, jako vždy s úsměvem na rtech. Dobrý den, Bruno Ferrari. Jste spokojený, že zase vidíte své pařížské obdivovatelky? Ano, ovšem, a šťastný, že zase vidím Paříž. Proslýchá se, že na vás v Paříži čeká i nový film. Jistě, bude to dobrodružný film, velmi tvrdý. Špion skrývaný ženami. Bude to film plný nebezpečí a krkolomných kousků. Sisi, miluji riziko. A budete osobně podstupovat všechna nebezpečí? Říká se, že se v takových situacích dáváte zastupovat. Promiňte, ale vypadám snad na to, že se nechám dublovat. Podívejte se na mě, no přátelé, pojďme radši. Pojďme. Já to přepnu na dvojku, je tam fotbal. Ale ne, můžete nám prozradit, jaké kaskadérské kousky uvidíme v tomto filmu? Tak kousku tam bude opravdu hodně. Poletím v letadle, budu se vrhat do prostoru. Jen tak, anebo s padákem. Zavedu složitý pád stočitých schodů a pak padnu do hlubiny. A všechno sám, drahý příteli, uvidíte. Ne, to, že se prosím. Ne, a přesto se najdou takový lidé, kteří mě pomlouvají. Je to nepříjemné, jistě mi věříte. Je to možné. Co říkáš, Kamile? Přepneme to na fotbal. Samozřejmě. Skutečně, já bych... To tě nesmí ani napadnout. Vy tedy milujete nebezpečí. Ano, nebezpečí, to je můj pravý živel. Já se cítím jako ryba ve vodě. Nech toho! Zbláznil se! Samurajové, násnu! Hněte sebou! Na místa! Slečna Priscila Lobová taky. Výborně! Výborně! Ano, jsme připraveni. Kde je Bruno Ferrari? Ve svém karavanu. Tak ho se přiveďte. Subito! Presto, presto! Bruno Ferrari, teď ty! Vidíš to, Bruno? Si. A vůbec nic na tom není, vidíš ten žobřík? Ano. Až řeknu jeden, polezeš nahoru. Kam až? No. Protože když mi řekneš až nahoru, vylezu až nahoru. Když doprostřed, tak doprostřed, když řekneš skoč, tak skoč. Ne, děti, Bruno se nesmí zradit. Vy jste tak roztomilý. Tak, dobře, Bruno, až nahoru. Prosím, buď na sebe opatrně. Dejte pokoj. Hoši, nepřeháněte to. Ty říkáš, že to můžu udělat. No, prosím tě, Bruno, vystup až tam nahoru. Jste připraveni? Rychle, nasaďte si masky. Výborně. A pozor, kamera. Vy tam nahoře, pohyb. Bruno, jsi připraven? Ne, sundejte mě dolů, prosím vás. Zastavte akci.
Rychle, mládenci, sundejte ho dolů. Rychle, rychle. Já vím, udělali jste to s vámi, abyste dostali pojisté, že se nestydíte, ten žebřík není dokonce ani připevněný. Hanba, hanba. Upozorňuji tě předem, že v tom filmu jsou letecké akrobacie. Hodláš je točit s chlapem, který má zábrat půl metru nad zemí? Dobře, buď on nebo já, Sergio Campanies. Ty jeden tlustej požírači špaget, tvoje poslední tři filmy byly tak špatný, že i dobročinné spolky odmítali promítat zadarmo. A ty chceš buzerovat chlapa, o kterým se zdá 300 milionům ženským, zatímco jich manželé chrápou? Když ti dělá takovou ne, radost. Ty mi uděláš radost, ty mi uděláš radost a najdeš mu perfektního dublera pro všechny kaskády. Vždyť víš, že v tomhle filmu jsou jenom kaskády. Počkej, a vrať toho předtím. To je ono. Tak co, jde to? Kdo je to? Bruno Ferrari, Valentino atomového věku. Ne, tohle je Bruno Ferrari a tohle je Michel Gauche, kaskadér. Toho znám. Chceš ho angažovat? Jo. V tom případě zastavím film. Kolik mě bude stát, když to nechám? Hned to bude 2 600 000. Sympatický rošťák, co? Jako bych ho viděl před sebou. Horká hlava, ale srdce má ze zlata. Nechápu, jak jste na něj mohli tak zanevřít. To vy jste přece nařídil, že vám ten chlap nesmí na oči. Musíte se mu omluvit, příteli. Plazit se před ním, lichotit. Chci ho tady ráno mít. Budete obědvat? Agáto, dnešní menu. Jo. A co na začátek? Jako předkrm. No, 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 nic. Ne? Ne? Nic. Možná něco budu mít za 14 dní. Na Fazolovým tržišti budu potřebovat automobilového kaskadéra. Fazolový tržiště. Chlapče, dělám, co můžu. No to vidím, čím dál tím líp. Fazolový tržiště. Pan Michel Gauche k telefonu. Kdo to volá? Filmaři. Jeho zájmy od jak živa zastupuju já. Halo. Haló, pan Jasen? Co tě prosím tě napadlo volat v tuhle dobu? Vypadá to, že máme práci pro pana Gauchera. Už se uzdravil? No všem, ale jestli mu chcete navrhnout to, co posledně, nebudem se bavit. No řekněte rovnou, chcete velkého Majka Gauchera, ano, anebo ne. Když ano, tady jsou podmínky. 5 000 franků, vytávěná šatna a garderobírka. Ale ne, to není všechno, pan Michel Gauche chce mít jméno na samostatném titulku. Dobře, a co ještě? No co ještě? Šoféra, kadeřníka a zjistkou masérku, buď berte nebo ne. No zatím čau. Hele, nezapomeň na teplý nápoje. To jsi nebyl ty? Ne. Halo? Pane Fešnere, pane Fešnere. Co pak? Oni se snad úplně zbláznili. Kdo? Mike Gauche a jeho impresario. Žádají 5 000 nových franků denně, vytápěnou šatnu, šoféra, maskérku a teplé nápoje. Tak jsem prostě zavěsil. Viděl jste někdy žebráky, jak čekají ve frontě na polívku pro chudé, trají Stanislave? Tak skončíte vy, jestli se vám nepodaří dostihnout toho chlapa. A zacházíte s ním, jako by to byl kuvajtský generál. Odchod. Pan Gauche. Pan Gauche. Pardon. Díky. Pojďte dál, dojdu pro něj. Račte. Kdybyste byli tak laskaví a posadili se. Prosím, mějte chviličku strpení. Posaďte se. Promiňte, bude to chvíli trvat, já ho obléknu. Je trochu natvrdlej. Okamžitě sežeňte Majka! Majku, kontrolu! Mašinu, Majku! Co je? Je, no tak rychle, ale ho ne.
Dobrý den, pánové. Jsem paní Gošerová. Můj manžel přijde hned. Naše mami, dětičky. Maminko, já mám hlad. Chudáček, manžel. Opatrně, děti. Udělejte místo invalidovi. Pro boha, ten je úplně vyřízený. A. Úplně, doktore. A. Na do smrti. Připadám si jako zločinec. Chtít na takovém ubožákovi, aby dělal kaskadéra. Kaskadéra? Kdo chce, aby dělal kaskadéra? Sergio Campagnes, Fešné a já. Vždyť jsem s vámi přece telefonoval. Jsem vedoucí produkce. To vy jste telefonoval dnes poledne? Já. No jo, no to jste měl říct rovnou. Jsem v nejlepší formě. Co pro vás můžu udělat? Skok střemhlav, dvojitej přemet, menší skok letmo, jen si řekněte, vzpomeňte si, hopla! Hop, hej, hopla, hop. Vidíte, není mi vůbec nic. Hopla, ha, hop. To jste mi moc sympatické a pardon, promiňte, a hopla, hop. A je to. To je báječné, ale nahnal jste mi strach. A to je nezničitelná předválečná mechanika. Revize jednou za 100 let a pořád běží. Skvělé. Tedy ráno ve studiu. Produkce souhlasí se vším. Šofér, kadeřník, masérka. A teplý nápoje. A teplé nápoje. Co vy tu děláte? Čekám na pokračování komedie. Kdo jste? Jsem lékařský inspektor ze sociální péče. Alo, jděte, vypadněte, to stačí, nech mě. Vy zhoršujete svou situaci. Jistě vím o tom, ano, outsta. Ale no tak, nech mě ty blázne. Nazdar. No to je báječný. Mají dostat příležitost. No, co čekáte, proč ho nezabásnete? Vaše doklady. Ahoj, Kamile. Ahoj, Cvoku. Pastis? Ne, čistou minerálku. No. Ten starý šedíc mi řekl, že to s tebou vypadá dobře. Měl jsi strach? Jo, ale ne kvůli prachu. No, teď já vím. Halo, Jane? To jsem já. No přece Mike. No totiž, hele, koukej, potřeboval bych tě vidět, protože... Špatný zprávy? Ženský kamile nemají smysl pro velký životní touhy. Kdyby se dneska pokoušeli mě usedlat, namáhli by se zbytečně. Hele, víš co, dej mi ten pastis. to je fajn, že jsme zase tady. Ahoj, Majku. Ahoj, Poleto. Až půjde o smlouvu, neříkej nic, drž zabák. Chtěl jsem modrý z nebe a ahoj, dostanu lidi. Ho tentokrát. Počkejte okamžik tady, ano? Bruno, můj velký Bruno, rád bych ti představil tvého dublera, ale jestli tě vyrušuji, tak... Ani v nejmenším náležím filmu 24 hodin denně. Aha, vidím, že jsi vzor skromnosti. Oh. Chci se na ní mrknout. Mm-hmm. Ale vůbec nic nevidím. Hoďte na něj to 5 kilo. A který to je? Tenhle. Ale no to snad ne. Ale Bruno, miláčku, to je Mike Goše. No. Ten kaskadér, co jsme o něm mluvili, to eso. Spousty mezinárodních referencí a děkovných dopisů. Och. Podívejte se na něj, vždyť je hrozný. Můžeš být klidný, Bruno. Upravíme ho. Ale na to budete potřebovat půl roku, aby vypadali jako já. Ach, bože. Upozorňuji tě, Bruno, že zažiješ malý šok. Zbožňuji překvapení. Sedni si. To jsme tě dostali, co? Myslel si, že se díváš do zrcadla. To je ten chlapec, co předtím? Bravo. Krásná práce. Moc se mi líbí. Je roztomilý. To...
Zavolej mi sem kaskadéry. Uvolni se. Majku, volá tě Rýža. Pojď rychle. Pojď. Hele, Majku, podívej se. Tohle sedadlo se vymrští. Ty tady zmáčkneš knoflík číslo 1, víš? Sedadlo vyletí, kaskadérka spadne do sítě a jsou vidět ten mraky. Dobrý, co? Rozuměl jsi? Jo. To je Soláč, kaskadérka. Pojď sem, děvče, pojď, pojď. Podívej, tohle je Mike, tvůj partner. Stejně se znáte, jestli se nemýlím. Jo. Myslíte, že budu točit s tímhle bláznem? Proč ne? No to jste teda vedle. Ten chlap je veřejný nebezpečí. Mě poslal aspoň 10krát do špitálu. 3krát. Ale děti, děti, nechte toho, každá minuta stojí peníze, hádat se můžete potom. Potom už bude pozdě. Já chci příplatek za riziko. Kolik? 1000 babek. 600. Tak jo. Rychle, převlečte se na to, děti. Slib mi, že nebudeš dělat voloviny, no, jo? Znáš mě. No právě. Kamera! Dělej, Majku! Kroflík! Tak to zmačkni! Ne. Teď už je moc pozdě! Žádný pozdě. Proboha, zas to začíná! To krásně spadla do vody. Majku, tobě zase lupo vedně! Hej, tak pojďte si pro mě! Bravo, Majku. Jaký pak bravo, ty jsi to takhle představoval. Bravo, Majku, ale počkej, uvidíš. Podej mi ruku, dělej. To je naposled, co jsem s tím pracovala. Podívejte na ní, vypadá jak hadr na podlahu. Ty chlape špatná, ty zvíře, ona měla spadnout do sítě, ne do vody. Hele, že ty jsi to udělal schválně. Tě to nemehlo. A co ty? Toho, ty jsi nemehlo, Petro, prostě dáváme výpověď. Kvůli vám jsme ztratili kaskadérku, co teď budeme dělat, co ty prokletej chlape? Promiňte, prosím vás, ale koho měla vlastně dublovat? Mě. Vy jste si vzala takovouhle cuchtu? Ty hajzle! Znám jednu prvotřídní dívku, která by mohla dublovat slečnu. Koho? Jane Gardnerová. Ale tu znám, už jsem se taky po ní scháněl, ale řekli mi, že nechala řemesla. To je tedy pěkný malér. Pánové, když Jane Gardnerová slyší můj hlas, stoupne jí krevní tlak o 3 stupně. Udělá kdykoliv, kdekoliv, cokoliv. Dobře, tím líp. Přivedi zítra. Tak zítra. Řekni, že se jí poroučím. Tak děti, nechte toho, zítra to sjedem. Jane? Jane. Zlatý oči. Vždyť povídám, že tady není. Stejně tě má pokrk. Otravuješ jí svými vzkazy, květinami, telefonem. Kdyby jsi věděla, jak to otravuje mě. Ho, co tu tedy děláš? Přišel jsem rozebírat její pocity, ale chci ji vytáhnout z její podprůměrnosti. Jo. Když já, rozumíš, když já, budu chtít vydělat denně 200. A kolik to bude dní? 3, možná 4. A pak? Hele, řekni mi, kde je. Když ti to povím, tak mi vynadá. A když budu mlčet, tak mi vynadá taky. Hele, velice by mě překvapilo, kdyby si nenašel dnes večer v Pontoise, v zámku Saint-Pri. Pan hrabě dnes dává malou rodinnou večeři ne víc než to hostu. Vždycky musí mít něco extra. Je trochu zvláštní. Pane, parkoviště pro zásobovatele z druhé strany. Hele, starouši, já potřebuju mluvit se slečnou Gardnerovou. Je na návštěvě? Ale ne, dělá tady v šatně nebo něco takového, jdi se zeptat. Aha. Tady nemáte co dělat, zmizte! Rychle! Rychle! Co to je? Co to je? Necháš mě, patorena. Pusť mě. Slyšíš mě? Pusť.
Bosně. No tak, hele, nech to. Pust, nekousej, jo. Pust. Lehni. Nehybej se. Tak. No, zajímavý. To jede. Pane hrabě, je prostřeno. O, děkuji. Drazí přátelé, ke stolu, jestli mohu prosit. Člověče, kde se flákáte? Zůstal jste pozadu. Rychle. Tak pohyb. Rychle. To jsem já. Dobrý večer, příteli. Já Mike. Co děláš v tomhle baráku? Máte pravdu, mohu ti položit stejnou otázku. Musím s tebou mluvit, je to důležitý. Pochop, že jsem tady v tvým zájmu. Ale tvé zájmy nemusí být nutně totožné s mými. Nezdá se ti, že můj talíř je dost plný? Brzy budeš mít před sebou větší sousto. Máme senzační kšeft, až ti to vysvětlím, budeš radostí vyskakovat. Vhodné místo? Nech toho, prosím tě, než to bude lidem nápadné. Majku, víš, co uděláme? Za minutku se sejdeme v prvním patře, OK? Čekej v sále s trofejemi. Podle rozkazu, milej. Tak běž už, prosím tě. Chceš ještě přidat, je to prej málo. Jane, drahouškou, představím vám své bratrance zlá. Dělají výbornou paštiku. Paštiku nemohu ani vidět. Ano, mám rada, lanýže, nevšiml jste si? Řekli mi, že se hledají pod zemí, ale zvláštní. Najdu je vždycky jen v paštice. Podívejte se, prosím. Co vy tady děláte? Svou práci. Inspektor Goše, řečený Stýděl ze Spolku pro ochranu zvířat. Tohle je Aušus. Necháte nás o samotě, prosím? O, zajisté, slečno.
Uvědomuješ si laskavě, že tvoje přítomnost v tomto úboru je... Tak můj kostým se ti nelíbí. Za to tvoje šaty jsou senzační. Jsi skvělá. Tam se sám sebe proč. Prosím tě, nech mě. Řekni, co máš na srdci a můžeš zase jít. Jestli pro tebe ovšem mohu něco udělat, tak... To je legrační, to je k popukání. Ty převracíš role pro mě. Co chceš pro mě udělat? Sbírku nebo tombolu? Ne, Jane, miláčku. Přišel jsem ti nabídnout tvoji životní šanci. A především, chci, aby si pracovala se mnou. Pracovat s tebou? Hmm. Ne, to ne. Mám na staré časy až moc vzpomínek. Vždyť já taky. Saint-Jean, Lisantrope, Monte Carlo, Cannes, La Forêt de Senart. Pro mě zase zlomeniny obratlů, polámané ruce, luxace, fraktura lebky a... No, nemusíš to dramatizovat. Poslyš, strýc Fešne natáh červený koberec, plazí se přede mnou. A víš, co ti nabízí? Řekni si nějaký číslo jen tak. Ne, děkuji, mě to už nezajímá. 2 kila denně na ruku. Řekla jsem ti, že nemám interes. Jak to, že ne? 2 kila na ruku, vlastní židli, vytápěnou šatnu a ty nemáš zájem, tak co tě teda v životě zajímá? Poslyš, když nám všechno klapne, jedeme do Ameriky. Ach ano, a když to neklapne, skončím jako druhá šeredná gorila v samoobsluze. Jane, bratranec po vás touží. Chce pronést přípitek. Ach, už jdu. Je mi líto, ale pojedeš do Ameriky beze mne. Drazí přátelé, víte prosím, že jsem si po 20 letech v Africe přivezl ukázky nejkrásnější fauny, jaká existuje. Ale že doma v Paříži jsem byl polapen, či spíše očarován touto půvabnou gazelou. Proto vám navrhuji pozvednout číše na příští hostitelku, která je zde zatím jako host, na příští hraběnku de Saint-Prix. Omluvte mě, prosím. Už mě opouští, je plachá. Kdy bude ta svatba? Znáš už datum? Pochop, že oznámení je směšné a v každém případě předčasné. Och, nedělej takový obličej, prosím tě, já ti to vysvětlím. Není co vysvětlovat, je mi to jasný. Budeš mít zámek? Až budeš znát datum, dej mi vědět, můžu ti být užitečný. Zahraju ti na harmonium, nebo ti podržím blečku. Bez skandálu. Já umím odejít. Co to má znamenat? Nezlob se, je to moje chyba. Když dopadne ráno... Ne, nic neříkej. OK, zítra s tebou budu pracovat. Miláčku. Ne, nedělám to pro tebe, ani pro sebe, ani pro peníze, ale pro záchranu zámku z 18. století. Schovej se tam. Přinesu ti polštáře. Svůj přines taky. Dobrou noc. Myslel, že se nevrátíš. Oh, ten člověk je ještě tady. Ano, je to zvláštní. Nemohl jsem odejít, aniž bych vás viděl. Přišel jsem se rozloučit s Mikem. Vracím se do rodné Výsky. Máme tam hrobku. Ano. Jasen stráví zbytek života v Korés. Oh, jak jsem zdrcená, že odchází. Ach, budu na vás vzpomínat každý večer. Budete mi scházet. Budu ti psát. O Vánocích a o Velikonocích se uvidíme. Dneska večer u Kamila. Platí. Korés je v zimě krutý. Půvabný, ale krutý. Bude tam trpět. To je opravdu ohromná zábava, takhle si ze mě střílet. Díky. Drahá přítelky, tamhle je vaše místo. Tedy musím poctivě přiznat, že jsem tomu moc nevěřil. A když něco slíbím, tak to udělám. Co slibuješ? Ne, co jsi zas nasliboval? Nic. To není možné. Jaký je v tom trik? Jen šarm, příteli. Nemusím mluvit, jen se dívám. A jak se díváte? Jenom tak. Rafinované. Olala, vy jste Jane Garnerová. Prosím, jsem. Ah, bellissima, bella.
jste uchvatná. Bela boka, belioky, ansaty. Stoupněte si. O, tuto perfetto. Co to říká? Že prej nejsi k zahození. Ach, se non posse con quel impecileno farabella controfigura balastar. To dělá inventuru, ne? Nejenom legraci. Prosím tě, proč se koukáš na hodinky? Protože mi utíká čas. OK. Jestli je pan Koše připravený, já taky. Všichni do místa. Pane Majku, dávej dobrý pozor, ano? Máš vedle sebe dámu. Perla bellissima. A ta si ho nemajku, buď opatrný, zmáčkneš číslo jedna. Jste připravena, ženy? Ano, jistě. Jak, Majku? Alora, do toho! Pozor, drž se pevně. Vidíš, je v síti, je báječná, bellissima, he? Oh, byla jste tak úžasná. Grandioza. Na první záběr je to skvělé. Čekám rozhodový rozsudek z Itálie. Myslíte, že bychom mohli některý den spolu povečeřit? Ano, ano, jistě. Ano, tak výborně. Víte, Johnny, cítím se tady tak osamělý. Ubohý Ital, ztracený v tom velkém městě. Tak co? Jste hotoví? Toaleta v pořádku? Jelikož je pan Koše tak laskavá, je připraven, požádejte pana Bruna Ferrariho, aby se laskavě přišel. Pan Bruno Ferrari na scénu! Oh, Jane. Bella. Bellissima. Jak se máte? Dobře. Sedněte si ke mně, sedněte si, Prego. Dva čaje, prosím vás. O, ne, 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 děkuji mnohokrát. Ale to nic nevadí. Ach, Bruno, jak se máš, drahoušku? Pojď, pojď, Bruno, řeknu ti, co uděláš. Na tu scénu, víš? Ahora, je to báječné, sousto pro kaskadéra. Ty budeš schovaný dole za křovíme, ten druhý nahoře, chci říci, Mike bude střelen Číňany a spadne až sem. Oh, pan Mike spadne dolů. Musí to být to, na co když se moc uhodí. Poslyš, Bruno, ten chlap je tu proto, aby tě dubloval. Nechceš, abych platil tvému dublovi ještě dubla? Ne, pochopitelně ne. Jo, ale v tom okamžiku se zvedneš a řekneš svou repliku. V jediném záběru je to cít a publikum uvidí jenom kouř. Attenzione! Samurajové, nasaďte si masky. Výborně. Jsi připraven, Majku? Rychle všichni na místa. A pozor u kamery. Jsem u vás. Kamera. Akce! Počím si! Zabili ho! Ne, protože jsem ještě nevykouřil svou poslední cigaretu. Stop! Bravo, Bruno! Bravissimo! Byl jsi úžasný, grandioso! Bylo to dobrý? Víš, Majku, ne. Chyběl ti temperament. Vůbec se mi to nelíbilo. Ne, ne, ne. Vám ano? Co? Mně také ne. Dobře, zkusím to znova. No všem, to je jasné. Utíkej nahoru! Presto, presto! Tak co bude s tím čajem? Jsi nahoře připravený? Dávej pozor, Majku! A snaž se! Výborně! Kamerám! Akce, Majku! Ne? Cože to mám říct? Stop. To přece nevadí, Bruno. Mrzí mě to, měl jsem okno. To nevadí, drahoušku, to se stává i těm největším. To nic není, sjedeme to ještě jednou. Dělej, Majko, rychle nahoru na schody, presto, presto. Jak se to mohlo stát? Prostě mi to vypadlo z hlavy. Je to zvláštní, nehněvá se. Nemyslí na to. Jste tam připraveni? Dávejte pozor, hned spustíme kameru. Kostu cukru? Ano, kousek. Prosím. Tak co? Výborně, začínáme. Kamera! Akce, Majku! Jake, ne, protože jsem ještě nevykoušel svou poslední... Stop! Milý Bruno, měl si počkat, až skončí Mike. Ale byla to jeho chyba, nemá pana starta. Promiň mi to, mě to moc mrzí. Padá bez zájmu, bez temperamentu, musíme to předělat. Nechci vypadat jako, že kritizuju, ale nezdá se vám také, že pan Goše není dnes zcela ve formě? No si, Bene, tedy pane Goše, přidejte víc elánu, víc elánu. Jste připraveni? A prosím ještě jednou kamera. Kamera! Zabili ho! Ne. Stop! Te koza, kretín,
víno, kde je rekvizitář, co to má znamenat? Ten zapalovač. Zapalovač, někde k sakru musí existovat zapalovač, který funguje. Přece před chvílí ještě fungoval. Já na to kašlu, že před chvílí ten zapalovač musí fungovat, když to potřebuju. Tak co? No prosím, prosím, už to jde, omluvo, Bruno, prego. Chtěl bych tě odškodnit alespoň malou večeří při svíčkách. Obávám se, že dnes večer nebudu schopen. Škoda. Zdá se, že jsme tu proto, abychom zabíjeli čas. Jsi připraven? Začínáme! Jamesy! Zabili ho! Sergio, zapomněl jsi říct kamera? Ano, promiň mi to. Bruno, tak vidíš. Ale ano, to se stává i těm největším, promiňte mi to. Dobrá, Majku, jdi nahoru, uděláme to ještě jednou, pospíš si. No tak, Já jsem Majku. Nediskutuj tu se mnou, rychle běž na své místo. No, nedívej se na mě tak, Majku, rychle, rychle, dělej svou práci. No honem, rychle běž nahoru, presto, presto. Goše, více ránu. Více ránu. Kvůli tobě jsme spoždění. Rychle, čas jsou peníze. Musíme natočit ještě další věci. Do toho. No, tak odpišli. Snad si nechceš hrát na hvězdu. Teď se to jistě nepovede. Nejsem Tarzán, co? Ten pád nemusíme dělat znova. První a druhý byli dobrý. Myslíš? No a co s tou Brunovou replikou? Vezmem tu druhou. Na každý pád je to stejně fuk. No jo, to je vlastně pravda. Dobrá, takže děti, tohle teď už necháme a další závěr. Musíme natočit ještě jiné věci, že? Bruno, necháš se odličit. Pojď, Bruno, pojď, zlato, pojď. Tak rychle, děti, pospěšte si. Že? Dnes večer bych vás chtěl pozvat na večeři. Ano, možná. Ano? Ale teď omluvte mě, prosím vás, na vteřinku. A tak nashledanou večer. Majku? Majku, jsi v pořádku? Co tady děláš? Ještě jsem nevykouřil svou poslední cigaretu. Co tě bolí? No, nic moc. Trochu mě bolí všechno. Počkej, pomůžu ti. Tak co, je to lepší? Vážně se chceš vdávat? Ještě nevím. Možná. Ale mě si nevezmu tebe. No, chceš mi vyčítat, co se stalo? Ty jsi začal mluvit o vdávání. Ale o tamtom druhým. Víš, co si myslím o hraběti? Že je degenerovaný a že vaše děti budou mít přebytečnou hlavičku. Jak to myslíš? No, že budou mít dvě hlavy. Víš, dvě příšerné hlavy. Dvě hlavy? Ano, dvě příšerné hlavy jako jejich rodiče. Dvě hlavy? Aha. Zvíře! Holčičko. Jsem takový dobrák, že tě zvu něco zakousnout k Lily. Můžeš ji ode mne pozdravovat, protože já jsem na dnešní večer zadaná. Jdu na večeři. Večeřím totiž se Sergem, samozřejmě ne u něj. V Lido a teď můžeš jít. V Lido? Co
samozřejmě šampaňské. Spousty šampaňského. Ach, moje drahé dítě, jak mě těší, že jste se mnou. Cítil jsem se tak ztracený v té velké Paříži. Ubohý, osamělý Ita. Ale vždyť kolem sebe máte tolik lidí. To jistě, ale ty večery. Kdybyste věděla, jak jsou ty večery dlouhé. A co teprve ty noci? Och, jistě, noci taky. A ráno zase snídat tak docela sám. Ach, jak se mnou cítíte? Včera, když jsem vás uviděl, vůbec jsem se neodvážil ani pomyslet, ani doufat. Boji i tam, jsem presol. Prosím vás, pane vrchní, to šampaňské bude? Neřekl jste mi, že čekáte drahouška Brune. A hele, tady se podají vlámuje. Drahý Sergio, vedeš prostopášný život. Dobrý večer, Bruno. Dobrý večer, Vílo. Tak co tlustej slimáku odvazuješ se? Jistě, ty víš, Bruno, že jsi vždycky vítán. Já vím. Přestaň, Bruno. Co pak nevíš, že to bolí? Promiň, já jsem ti nechtěl udělat bolest. Jste opravdový Herkules. Máte ocelové svaly. A jak se dovedete dívat? Pohled z ocele v sametovém oku. Se svým dělem dělám vše, co chci. Já taky. Jsem tady přebytečný. Ne, drobku, co tě to napadlo. Vůbec ne, jste náš drahoušek. Co má být tohle? Nechci nic riskovat, ale řekl bych, že to je dort k narozeninám. A kdo má narozeniny? To je od vás moc roztomilé. To jsem nečekala. Jste opravdu pozorný a... Pardon. Tak dobrá, polibme se jako dvě kamarádky. A teď budeme trochu vážní. Chci si něco přát. A? Chcete mi pomoci? Ano. No tohle. Máš rozum. Tak tohle tady ne. Kde jsou toalety? Omluvte mě. Kde jsou toalety? Prosím vás, kde je telefon? Omluvíte mě? Haló, Bruno? Kdo volá? Tady Mike. Ale co děláš, kde jsi? Blido, čekám tě. No, co pak nevíš, kolik je? Dobře, poslouchej. Vem si svůj oblek z natáčení, číslo 6 s růžovou košilí. No ten, co v něm tak báječně vypadáš. Dělej, čekám. Filemone, můj mandlově zelený oblek a k tomu tu růžovou košili. Jak jste věděl, že mám narozeniny? To je otázka intuice. Povídejte mi o sobě, o svém životě. Jsem osamělá žena. Zamilovaná? Byla jsem. A víte do koho? Do Majka. To chápu. Bohužel je to primitivní. Cože? O ne, ne, ne. I přes neurvalé chování je toho velice něžný a velice inteligentní. Asi mluvíte o jiné Majkovi. O ne, ne. Kdybych vás unes, krásná Amazonko. Mám venku auto. Oh, jste geniální. Rychle, má drahá. Rovnou domů. Dělej, no pospíš si. Děkuju. Podívej se na mě, jak jsi mě zřídil. Vypadám teď především jako idiot. Já jsem žil kampaněs, já režisér. Děkuji ti, Bruno. A ještě něco. Co prosím tě budeš dělat se ženskou? Ne? Na čí potřebuješ? Neblázni, prosím tě, a nech jí mě.
prší. O, to je rafinované. Máte báječný vkus, je to úplně dokonalé. Vsadím se, že váš pokoj je úplná pohádka, že? Kde je? Kdo pak? Ležnice. Co pak vy nevíte, kde tak je? Tak rychle pojďte mi ukázat váš pokoj a divan z pohádek Tisíce a jedné noci. Jestli nám neukážeš cestu, rozbiju ti hubu. Je to zároveň střízlivé i rafinované. Co bude pán ještě potřebovat? Pán nepotřebuje nic, vypadni. Je to opravdu velmi roztomilé. Bruno, drahoušku, nemáte slzu šampaňského? Šampaňské? Ano. Pardon. Kde je šampaňský? Kde je šampaňské? Jako obvykle, šampaňské. Šampaňské? Vy trváte na šampaňském? O, je to pro vás trochu problém. Ne. Tak dobrá, řekli jsme si šampaňské. Neříkejte mi, že to je všechno pro vás. Si, nosím to ráno, když jdu pro mléko, je to takové lehké. Ach, ano, je to opravdu praktické. Ano, nevšední. Můžu si jeden zkusit? Třeba všechny, má drahá. Šampaňský. Našel jsem šampaňský. Okamžik, hned jsem u vás. Někdo vás vyhodil z okna? Drahoušku, pospěš si. Už jdu. Ty jsi se rozhodl. Úplně mě pobláznit, ty, pojď. Bruno, měj rozum, neblázni, prosím tě, nech to, neplní opravdu. Hele, zůstaň tam. Já nech toho, Bruno, nebyl. Chcete do Bluňského lesíka? Na Montmartre. A k Mišu? Ne, ke mně domů. Pardon. Ha. O, ne, u krudníku, tak lehce mě nedostaneš. Prosím tě, už by to mohlo stačit. Já vím moc dobře, nad čem jsem. Sundej si tu paruchu a přestaň s tím bláznivým výstupem. Filemone, pomoz, než se stane neštěstí. Prosím tě, přestaň si hrát na můj vkus, to trvá moc dlouho. Ne, nesahejte na mě. Nech toho, každá legrace má svůj konec. Vás jste nás, pane šéf. Sundejte ze mě tuhle ženskou. Ha, co to děláte? Proč mě mučíte? Vy jste Bruno? Ano. O, promiňte, prosím. Pár, jste pryč.
Jedete na Montmartre? Ale jak to víte? Někdy jsou takový noci. Dámy a pánové, hvězda našeho filmu, kterou všichni milujeme, veliký Bruno Ferrari, provede před vašimi zraky jedinečnou kaskádu v celé historii filmu. Spustí se po žebříku z helikoptéry a přistane na hořícím letadle, které pilotuje další všemi milovaná hvězda, Priscilla Gomezová. Stůj, tudy nesmíš. Obíj to kolem. Proč? Kvůli novinářům nesmí tě vidět. Dámy a pánové, žádám vás o klid. Pan Ferrari se musí soustředit. Čeká nás historický okamžik. Když mě budete laskavě následovat, ukážu vám příslušné letadlo. Tak co? Díky, ujde to, jsem ve formě. Jak jsi se pobavila s tím svým požíračem špaget? Zaved tě na pizzu? Jsi mizerný herec, drahý. Proč mi to říkáš? Od první chvíle jsem věděla, že jsi to ty. Já jsem Sergio v tom viděl náhlý splanutí. Ano, ale Sergio tě sotva zná, kdežto já jsem s tebou žila a v tom je rozdíl. Ačkoliv jednou jsem ti skoro nalítla. Jo, snad ne, když jsme spolu tančili. Ne, v tanci nejevíš žádný pokrok. Za to v posteli jsi mě ohromil. Cože já v posteli? Mm-hmm. Tady něco nesouhlasí. Oh, ještě nikdy jsme my dva nezažili takovou pohádkovou noc. Jsi úplný šampion? Takhle jsem tě neznala. A jakou máš fantazii? To stačí, pochopil jsem. Všichni ven. Je nejděte, když vám to říká, jděte. No, běž. Za chvíli na chcle, drahouši. Vypadně. Víš dobře, že se na tebe moc, moc zlobíme. Jauj, no. Nehraj na mě, teplouše, ty bestie nenasytná. Chtěl bys si mít všechno, když já si pomyslím, tak já bych tě... Nech toho, Majko. Já si to vymyslela. Pro boha, co jste mu to řekl? Že jste spolu strávili dnešní noc. Já a ženská. No, fuj. Pro boha, nesahejte na mě, ženská jedna, jděte pryč. Ne, jděte pryč. Tak teď už nechápu. Ne. Ne. Tak vidíš. Co pak? Proč? Co tady děláte? Neoblečení, neučesaní, za 10 minut točíme. Jděte se převléknout. Už mám pokrk těch vašich postelových historek. Tady jste, vím všechno, tak Luskářko. Takže děláme akrobací, skvěle. My dva se jistě spolu nudit nebudeme. Jak to? Tak, dnes odpoledne máme svatbu, až uděláte svou piruetu, odvezu si vás. O, ještě jsem neřekla ano. O, mě nic neodolá, ani zvířata, ani ženy, nic. Mám pro vás šaty. Tak co jim říkáte, no? Hezké? Z diamanty? Přesně 10 000. Musíte být krásná. Zkuste si je, takhle. Skutečně? Ano. Bude to kouzelný obřad. Jsou krásné. Jsem neodolatelná. Ano, ale co pak je tohle? Co je to? No. Co je to? Ale no, snad byste neplakala, má lásko. Pro takovou maličkost. Mám na zámku jiné. Ne, to nic není. Naschledanou. Za pár hodin navždycky, jo. Ustupte do toho, udělejte místo, prosím, místo.
hvězda má plný katě strachu. Přesně ty chlupáku, bože, jsou tu lidi. Teď ty mají a žádnou paniku. Rychle, asistente vysílačku. Díky. Ať spustí kameru. Akce, Majku. Bruno Koni. Akce, Bruno Koni. Pitomče, Ferrari. Bruno Ferrari. Bruno Ferrari. O, oh, co to vyvádí? On se zbláznil. No, o, oh. Dělej, Bruno. Je ten Bruno pašák, co? Je. Náš Bruno. To je, co? Můj nápad. Bravo. Rychle, Bruno. Teď musíme pokračovat, ano? Tohle původně ve scénáři nebylo, že? Ne, to je improvizace po italsku, můj zlepšovat, rozumíš? To se to improvizuje za francouzské peníze, co? Bravo. Vidím, že jsi nezapomněla naše staré číslo. Ale předtím si skákal s padákem ty. Měla jsi ke mně důvěru? Teď už nemám. Počkej, máme dost času. Nikdo nás přece nehoní. Budoucí manžel může klidně počkat. Ne, přestaň. Včera večer si neříkala ne. A kdyby ten druhý hlupák nepřišel, nevhod. Ale dneska říkám ne. Ale já říkám ano. Ne. Ne. Ano. Ne. Ano. Poslyš, tohle tam taky dřív nebylo. Ne, to ne. To ne, Hrome. Ne. Nech toho. Ne. No tak. Ne. Proboha, všimnou si, že to není přece Bruno Ferrari.
ho znám. To je kaskader Michel Boče. Vidíš, to byl tvůj nápad, ty starý idiote. Věděla jsem, že to skončí katastrofou. A proto si radši vemeš zámeckýho pána v pantoflích, jo? Ano. Chtěla jsem si to rozmyslet, ale abys věděl, vezmu si ho. No tak já ti tomu zabráním, rozumíš? Dej mi už jednou pokoj, ty zvíře! A nech mě žít. Jane! Jane! Nemějte strach, jde to výborně. Právě to mi nahání hrůzu. K smíchu, drahá. Krásná, já vím, no tak hele, pust mě malá. Jean má svatbu, víš, tak si hezky tadyhle lehni takhle. Pojď hezky si lehni. Neotravuj. Manželé zajišťují společně morální i materiální blaho rodiny. Starají se o výchovu svých dětí a připravují jim budoucnost. Žena má právo vykonávat zaměstnání bez souhlasu manžela. A dává v zástavu svůj osobní majetek v plné výši. Pane hrabě de Saint-Prix, chcete pojmout za manželku zde přítomnou slečnu Jane Gardnerovou? Ano, slečnu Jane Gardnerová, chcete pojmout za manžela pana hrabě de Saint-Prix? Slečno Jane Gardnerová, chcete pojmout za manžela zde přítomného pana hraběte de Saint-Prix? Ne. Co? Nestrácejte hlavu, to nic není. Pane starosto, nezdržujte mě, mám zasedání na lehni. Kam mě vedeš? Na radnici 18. okresu.